můj sen byl vždycky jakoby naučit se anglicky, abych mohl procestovat svět, že jo, protože pokud člověk umí anglicky, tak v podstatě se dorozumí kdekoliv. Každopádně jel jsem tam na stopa, no, se 100 eurama v kapse. 36 hodin mi trvalo, než jsem se tam dostal, potom jsem strávil v podstatě 4 dny na Victoria Station v Londýně, kde mě v podstatě okradli o veškeré moje peníze, takže pak to bylo docela fakt hardcore. Takže zdar lidi, já jsem Pavel Adventurer. Včera jsem tady potkal tady v Permetu, vlastně ve známých termálech v Albánii, tady dva kluky, tady sedí Juraj po mé pravici, tady je Lukáš. Ahoj. Cestovatelé z kanálu Vagabundus na YouTube a chtěl bych je trošičku dneska vyspovídat, jak to mají, co se jim líbí v Albánii, jak cestují celý jejich příběh. Takže já bych teďka dal na úvod slovo Jurajovi a jestli bys mohl třeba říct, jak jsi třeba jel do té Anglie, to mi přišlo takový tvůj začátek, nebo jak jsi vlastně se dostal k cestování? No tak to bylo 10 let zpátky teda. Můj sen byl vždycky jakoby naučit se anglicky, abych mohl procestovat svět, že jo, protože pokud člověk umí anglicky, tak v podstatě se dorozumí kdekoliv. Každopádně jel jsem tam na stopa, no, se 100 eurama v kapse. 36 hodin mi trvalo, než jsem se tam dostal, potom jsem strávil v podstatě 4 dny na Victoria Station v Londýně, kde mě v podstatě okradli o veškeré moje peníze, takže pak to bylo docela fakt hardcore. S tím, že pak jsem zjistil, že můj kámoš, Luky právě, bydlí ve Stoke-on-Trent, tak s jeho bráchou mi vlastně pomohli, že jsem tam mohl zůstat asi měsíc, než jsem si našel práci a než jsem se postavil na vlastní nohy, no. Takže jo, bylo to docela dobrodružství, každopádně pak jsem chtěl stopovat i do Stoke-on-Trent z Londýna a říkal jsem si, jo, dojdu nakonec z Londýna a prostě, že jo, a začnu stopovat prostě do Stoku. Že když už jsem se dostal do té Anglie, tak už to nebude problém těch 400 km se dostat do toho Stoku. No ale já jsem si neuvědomil, jak je Londýn obří, takže jsem šel asi 8 hodin, pak jsem to vzdal, protože jsem nebyl ani takhle blízko ke konci Londýna. Jo, takže jo, to byla taková stručná storka z té Anglie, no. Pak jsem tam vlastně strávil 4 roky, naučil jsem se anglicky, tak jsem potom odjel vlastně na Kypr, protože jsem chtěl nějaký ostrov, chtěl jsem pláže, že jo, chtěl jsem teplíčko, trošku si užít ten život. Tam jsem strávil taky 3 roky, pak jsem byl ve Francii, pak na Tenerife, na Kanárských ostrovech. No a v podstatě, jo, tou Anglii v podstatě začalo moje dobrodružství, no. Takže takhle už 10 let v podstatě skáču z místa na místo. No a to je tak asi všechno. Loni jsme vlastně byli v Nepálu, to jsme v podstatě rozjeli náš YouTube kanál. Jsme tam strávili 2 měsíce, takže se můžete podívat i na videa nějaký. Snažili jsme se teda dávat každý den video, což bylo docela těžký, protože každý den editovat na večer, to prostě vezme hodně energie. Jsme byli kolikrát vzhůru i třeba do 3 hodin do rána. No a pak ve 8 vstát, že jo, a zase pokračovat dál prostě. Takže jo, nějak tak. Super, díky moc. Takže jasně, takže začátek před 10 lety si vyrazil, paráda, nakonec si byl teda 4 roky v Anglii, v Londýně předpokládám teda? No, Stoke-on-Trent, jo. Jo, jasně, takže někde trošku za Londýnem, super. Pak si teda jako letěl na Kypr a tam si zůstal 3 roky. Jo. To mě zaujalo. Takže vlastně zatím třeba jako, vím, že si i tak jako se víc přesouval, ale tady tohle byly spíš takové, jako že se vždycky někde jako usadil. A já třeba sám jsem jako jezdil do Londýna vlastně během několika vlastně letních prázdnin pracovat, takže to znám trošku. A sám jsem jako v Anglii i studoval rok v Coventry, ale takže to tak jako si dokážu představit a věřím, že mnozí z diváků prostě každý tak nějak jel na to zkušenost do Londýna, si myslím. Jasně. Ale jako třeba bydlet 3 roky na Kypru, co bys nám k tomu pověděl, jako co jsi tam dělal, jo, jestli jsi chodil víc na pláž, nebo jsi tam jezdil na kole, nebo jaký to je bydlet na Kypru prostě? No tak léta jsou tam vážně horký, je to pařák, je to občas i k nezděsení, každopádně jel jsem tam za práci, že jo, takže já jsem tam začínal v hotelu, začínal jsem tam jako číšník na baru, pak jsem se vypracoval jakoby na barmana a od té doby jsem byl v podstatě více barman než číšník. Každopádně chodili jsme si, že jo, na pláže, chodili jsme plavat, to se prostě musí, když jste na Kypru. A jo, koupil jsem si tam i kolo, takže jsem to tam projel i trošku na kole, což bylo super a
Jo, je to tam nádherný, jo. Je tam víc než 320 slunečních dní v roce, takže to počasí je tam v podstatě garantovaný, že je krásně, takže člověk si to tam dokáže vážně užít. Seznámil jsem se tam se spousta lidma, s kterými jsme pořád v kontaktu. Jsme zůstali jakoby kámoši v podstatě na celý život, že jo? Což je super, což já miluju na tom cestování, že prostě poznáte různý skvělý lidi a prostě pak máte známý na celý život, že jo? Pak když se tam vrátíte, tak prostě víte, za kým jít, nebo prostě, že jo, abyste si to trošku tam víc užili, že jo? Že nejste potom tam sami a tak, no. Teďka, já jsem teda na Kypru osobně ještě zatím nebyl a jenom jako tuším, že tam je to tak jako rozdělené na dvě části. Jedna část je, předpokládám, řecká a turecká. Řecká a turecká, ano. Jenom trošku, kdybys nám přiblížil, trošku je tam, jako vím, že tam je nějaký buffer zone, jakoby, od Spojených národů, jakoby. Tam se to nějak mydlilo, nebo jsou tam nějaký rozepře, nebo je to tam v klidu, jak to tam jako... No tak co já jsem slyšel, co mi říkali místní, že jo, tak byla válka, ono to nejdřív bylo rozdělené tak, že to bylo v podstatě takhle rozprcané, prostě ty části turecký a řecký, takže ona tam nebyla nějaká reálná hranice. Pak teda, nejsem si jistý teda v kterém roce, ale prostě vypukla nějaká větší válka, která vlastně, pak si to vlastně rozdělili ten ostrov na půlku, v podstatě, že severní část patří Turecku a jižní část v podstatě patří Řecku. Jo, takže je to tak. Každopádně, když tam chcete projet jakoby hranice na tu tureckou část, tak nepotřebujete žádný pás, stačí vám občanka, což je v podstatě výhoda, protože Turecko, nejsem si jistý, ono není v Evropské unii vůbec, jasný. Takže tam nepotřebujete pás, což je docela výhoda, no. Jasně, to znamená, že není problém jako přejít z řecké části do turecké na občanku a každopádně dávejte si bacha, protože jakoby cigára jsou tam hodně levný na turecké části, takže nezkoušejte převážet cigarety nebo žádný kontraband prostě přes hranice, jo. Takže žádné kšeftaření na tom, jo? Nechat to těm místním radši. Jasný, no. My jsme vlastně takhle zkoušeli, jsme vlastně přejížděli z Turecka na tu řeckou část a my jsme vlastně nevěděli, že si nemůžeme vzít takhle, že jo. My jsme si to ani nezjišťovali. Jo. No a já jsem měl asi 10 tabáků s sebou, kámoš měl prostě 3 kartony cigaret, že jo. No a prostě taxikář, co nás vést, tak prostě on nám začal říkat, jakože doufám, že nemáte u sebe žádný kontraband, nic takového. A my říkáme, jo, já mám jako 10 tabáků s sebou. A on úplně začal vyšilovat, že prostě, že nás zavřou a takhle. Naštěstí nám prostě nekontrolovali kufry, takže jsme to úplně zmákli v pohodě. Každopádně všichni jsme měli stažené trošku prdele, no. Hezky. Nádhera. Pardon. Tak, víš, toho moc kouřím. Ne, já nekouřím, dělám srandu. Super. Pak jsi zmiňoval Francii, tam si to nějak navštívil, nebo jsi tam taky byl třeba na díl pracoval, bydlet? No, tam to bylo taky docela zajímavý, protože jsem vlastně se vrátil z Kypru a chtěl jsem jít do hor, už jsem měl v podstatě dost toho horka a prostě těch pláží. Ono, člověk se toho trošku občas, jakoby po nějakém čase prostě přejí, že jo. Jasně. Takže prostě já jsem chtěl zase hory, a v podstatě byl jsem v Čechách asi 2 týdny navštívit rodinku, no a pak jsem vyrazil do ty Francie a to bylo taky trošku takový jakoby hobo na... Hogo, no, protože taky s nějakýma 250 eurama jsem tam odjel v podstatě a neměl jsem domluvenou práci, neměl jsem domluvený bydlení, takže já jsem tam přijel, v podstatě běhal jsem po městě, po Chamonix. No a ptal jsem se lidí prostě, jestli neví o nějakých pracovních příležitostech, o nějakým bydleníčku a takhle, no. Každopádně potkal jsem tam 2 český slečny a oni říkali, že navštěvují právě strýčka, který je právě taky z Čech. No a on tam dělá rekonstrukce prostě baráků, takže v podstatě hnedka první den po 2 hodinách už jsem měl domluvenou práci, takže druhý den jsem šel hnedka pracovat, což bylo super. No a zůstal jsem tam ze začátku v hostelu, pak jsem si tam našel v podstatě jakoby pronájem, takový malý kamrlík, ale bylo to úžasný. Každopádně ve Francii jsem měl asi, to bylo nejlepší, co jsem jakoby, kde jsem pracoval, tak to byl nejlepší. Protože jako člověk ráno vstane, jde si zaližovat, pak večer jde do práce, že jo. Dělal se tam vlastně barmana v MBC, doporučuji každopádně, když budete někdy v Chamonix, běžte do MBC, prostě výborný bar.
Je to tam fakt skvělý, užijete si to jídlo suprový, vaří si tam 6 druhů piva, majitel sám, jakoby, no, takže tak, no a byl jsem tam asi nějaký 4 měsíce přes tu sezonu, pak jsem odjel zpátky a pak jsem jel na to Tenerife, no, na Kanárské ostrovy. Záhradářsky se prolnul a Tenerife třeba bylo na jak dlouho? Zase byl tam nějaká práce, pobyt, nebo jenom tak koukat? No, na Tenerife jsem taky letěl v podstatě na blind. Jasně. Takže práci jsem si tam to bylo trošku těžší, protože tam člověk si musí zařídit papírování, že jo, nějaký to NIE číslo, což je v podstatě něco jako rodné číslo u nás, musíte dostat nějaký ty sociální číslo, které prostě, kterým odvádíte daně, že jo. To tam trošku trvá, každopádně já jsem si toho moc tam o tom nezjistil, takže já jsem tam přijel a prostě jeden člověk mi poradil, člověk tam musí mít prostě appointment, že jo, zařízený a ono to trvá asi měsíc, než prostě vždycky ten termín, když si zamluvíte, tak prostě je vždycky minimálně za měsíc. Jo, ale já už jsem tam byl, já jsem nemohl takhle dlouho čekat, tak prostě mi jeden klučina prostě poradil, že ať jdu na policii každý ráno, na tu cizineckou policii, ať je prostě otravuju každý den. Tak třetí den, já jsem tam už byl první den, druhý den, že jo, a třetí den, když už jsem je otravoval, tak prostě řekli, dej sem papíry a během 5 minut jsem měl to číslo, že jo, a mohl jsem začít pracovat. Takže to bylo taky docela takový dobrodružný, no, trošku na blind. Jo, ale já to mám rád taky cestování, že jo. Prostě nikdy nevíš, co tam objevíš, co tam najdeš, co čekat prostě, takže... Super, takže natlaková metoda na Španěláky zabrala, teda na ty Kanárce, řekněme. Ano, jo. Tam je to všechno maňána, že jo, maňána. No, jasně. Oni hlavně ani nechtějí mluvit na těch úřadech anglicky, jo, oni umí anglicky, ale prostě oni nechtějí. Tak oni mluví tím úředním jazykem, že jo, jasně, no. Ty něco chceš, tak se starej, že jo. Tak jsem musel jakoby s překladačem prostě jim překládat, že prostě co potřebuju od nich. No a najednou prostě oni promluvili, když už jsem tam byl ten třetí den, tak oni řekli prostě, OK, give me the papers. And I was like, oh my god, are you kidding me? Jo, takže to byla taková trošičku i hra, řekněme, jo, že zkoušeli, co vydržíš a říkali si, hele, jak dlouho tady bude chodit, jo. Nádhera. No, nemůžete se vzdát, když přijde na tohle. Takže super, já myslím, že to je velmi jako silná věta, prostě nevzdávat se, ať už chcete cokoliv, ať už chcete cestovat, někde pracovat, někam se podívat, dostat, vydržet, chcete dělat YouTube kanál, kluci teďka jako do toho dávají hodně energie, takže prostě vydržet, nevzdávat se. A super, a co bylo třeba dál po Tenerife? Kam tě to zavedlo dále? No tak po Tenerife vlastně na Tenerife přiletěl Luky z Anglie mě navštívit. No a rozhodli jsme se, že chtěli jsme začít nějaký ten YouTube kanál, že jo, takže nakoupil se prostě GoPro, dron a v podstatě chtěli jsme dělat Kanárské ostrovy, jenomže tam je to trošku dražší, tak aby jsme prostě ušetřili, tak jsme si vybrali jakoby nějakou levnou zemi, že jo, tak jsme si vybrali Nepál. Hnedka za 2 dny jsme si našli, jakoby, že za 2 dny bude let a letenka byla hrozně levná, jakože nějaký 250 €. Takže to jsme jakoby neváhali, já jsem ukončil svoji práci a hnedka jsme letěli. No a tam jsme v podstatě strávili 2 měsíce. No a říkám, jakože bylo to skvělé dobrodružství, ale ty 2 měsíce už bylo trošku moc. Už nás to trošku i unavovalo, prostě furt spát v těch stanech, občas jsme teda si vzali i nějaký ten hotel a takhle člověk si musí odpočinout, že jo, nabít si všechnu techniku a takhle. Takže jo, no, tak... A teďka jenom trošku mi to tak, možná i diváci, ty říkáš jako 2 měsíce, jako to znamená, že jste letěli do Nepálu a tam jste byli 2 měsíce a tam jste začali tvořit videa cestovní o tom, jak tam cestujete, kempujete, prostě vagabundíte, že jo, takhle, jo? Jasný. Super, jenom já se zeptám, že to včera Juraj říkal, příběh, jste trošku přeskočil, jak jste letěli, takže super, letenka za 250 Eček, paráda. Jenom řekni, kudy jste vlastně letěli, jak dlouho a co se stalo v té Saudské Arábii, to si myslím, že je hodně zajímavý. Jo, takže v podstatě jsme letěli z Tenerife do Milána, a z Milána do Saudské Arábie. No a letěli jsme do Saudské Arábie, jsme letěli z Wizz Air.
No a my jsme vlastně vystoupili, my jsme tam měli čekat 13 hodin na let do Dubaje. No ale prostě oni nám řekli, že potřebujeme víza, roční víza si koupit. A my jsme byli jako, že no počkejte, ale my tady budeme jenom čekat na další let, my ani neopustíme letiště. A oni řekli, že prostě, protože jsme letěli z Wizz Air, kdyby jsme letěli z jakoukoliv jinou společnosti, tak vlastně oni mají nějaký arrangement, nebo já nevím, nějakou špatnou domluvu spolu, tak prostě kdokoliv přiletí z Wizz Air, tak musí prostě si zaplatit ty roční víza, což bylo nějakých, jestli se nepletu, 250 euro, nebo 200 euro, jo, na osobu, takže to nás docela jakože překvapilo, no. A taky nám to vlezlo docela do našeho budžetu, protože jakože 500 euro jen tak hnedka utratit, to jako by nebylo v plánu, že jo. Takže takový jako paradox, že třeba jste si našli super levnou letenku za 250 eček, ale prostě byla tam, jako jak se říká, tourist trap, byla tam prostě turistická past. Přesně. A dalších 200 pade, co jste dali za letenku, tak jste nechali prostě u Saudu prostě jenom za to, abyste tam jako mohli pofelit, já nevím, kolik jste říkal, 16 hodin nebo 12 hodin? 13 hodin, jsme čekali na další let. Takže i takové jsou jako, prostě takové věci se dějí na cestách, že jo, to jako víme, že nikdy nevíme, kde nás kdo jako o co zkásne. No, člověk musí mít nějaký ty rezervy, každopádně, když takhle cestuje. Super, paráda. No. Takže byl Nepál a co se dělo dál? Teď jsme tady v Albánii, takže ještě mě zajímá, co se dělo od Nepálu do semka, do Albánie. No potom vlastně z Nepálu my jsme chtěli jet do Indie, jenomže na indické víza bychom museli čekat trošku delší dobu, tak jsme se rozhodli vlastně, že poletíme do Thajska, jo? Takže jsme letěli do Bangkoku. Každopádně já jsem tam strávil 3 dny s tím, že já jsem pak musel odletět domů, jako kvůli nějakým důvodům, jo, a to nějak nebudu rozebírat. Každopádně Luky tam zůstal, procestoval trošku Thajsko, tak jestli chceš něco říct o tom, jaký to bylo v tom Thajsku. Jako Thajsko je pěkné země, no. Ještě blíž, prostě mikrofon. Asi vám jasně. Já jsem vlastně pak vyrazil pěšky na konec Bangkoku. To mi vzalo asi tak 2 dny. A pak jsem začal stopovat dál na jih, abych se dostal do Krabi. To mi trvalo taky asi tak 12 dní, než jsem se tam dostal. Spal jsem vlastně na hostelích, nechtěl jsem vůbec spát ve stanu, takže jsem zbytečně sebou tahal stan, který jsem ani použil. No, když jsem se dostal do Krabi, tak tam jsem strávil několik dní, potkal jsem tam nějaký Tajce, ty mě pozvali domů a pak jsem se dostal do, teď nevím, jak se jmenovalo to město, Trek a tam jsem byl týden. A pak jsem se rozhodl, že zkusím Filipíny, a když jsem se dostal vlastně do Manily, hlavní město, tak jsem dostal takový blbý pocit, blbý vibe z toho města, za to bylo hodně jako chudý, tak jsem se rozhodl, že pojedu domů. Vlastně jsem to vzal přes Čechy, tam jsem ještě byl měsíc, abych navštívil známí a tak. No a pak jsem odjel zpátky do Anglie a vrátil jsem se vlastně zpátky do práce, kterou jsem ukončil před rokem. Super, díky moc. Hele, a teďka teda, díky Lukášovi, jsme nebyli jistí, jestli něco řekne, říkal, že uvidí, jak to bude cítit. A teďka mě třeba zajímá, že jezdíte spolu, já třeba jezdím sám, jo, já to mám jednoduchý, jo. A zase v něčem složitý, ono to je vždycky něco za něco. Ale teď mě zajímá, jezdíte spolu. Asi teda jste nebyli spolu třeba, tuším, na Kypru, to si asi tam byl po svým. To jsem byl sám, vlastně. Lukáš je Baisley prostě v té Anglii, prostě tam má práci, že jo, tak nějak stabilně. Zajímá mě, když jedete spolu. Ty se teda znáte, tam byste tam někde od Olomouce, nějaký Nepomuk? Nebo... Ne, od Plzně. Plzeník, Nepomuk. Jo, jasně. A teďka mě zajímá, když už teda jako jste na těch cestách spolu, jak to zvládáte? Chcete se zabít? Nesnášíte se občas, jo? Nějaká ponorka, bejvaj? Nebo jste úplně jako smooth, prostě teče to? No tak já myslím, že jako většinou je to smooth,
jako možná v Nepálu jsme měli nějakou tu ponorku, moc jsme o tom radši nemluvili. Každopádně jo, jakože ono po nějaký době se tam vytvoří ta ponorková nemoc, že jo. I to je jeden z důvodů, proč jsme si vlastně vybrali, že pojedeme do té Albánie na 2 týdny, uděláme pořádný content a pak přijdeme domů a prostě to zeditujeme až doma, vezmeme si prostě ten čas, aby ty videjka prostě byly pořádný, protože v tom Nepálu to jsme zjistili prostě, že to takhle nejde dělat, aby jsme cestovali a editovali zároveň. Je to docela vyčerpávající, je to hodně vyčerpávající a člověk si pak tu cestu ani i přestane užívat. Jo, takže jo, ale jinak jakože většinou nám to jde smoothly, jakože prostě je to pecka. Jako, když už něco, tak prostě se na chvíli rozdělíme, nebo takhle, že jo, a prostě ono, člověk musí se trošku občas rozdělit, že jo, musí se trošku jakoby oddělit od ty rutiny každodenní a prostě jakože, jasný, no, ale jinak jako nemáme problémy cestovat takhle spolu, jakože opravdu ne, většinou je to fakt smooth. Jasně, že občas si jako dát prostor, že jo, ono to jako... No jasný, to je potřeba, každý potřebuje občas nějaký ten prostor, no. Ty lidi, kteří žijou spolu, že jo, tak vlastně taky nejsou spolu denně, že jo, každý chodí do své práce, že jo, potkají se večer, pak se spolu víkendu, že jo, nějaký rodiny, takže jasně. A pak jsem teda i slyšel, že když teda nějací manželé jedou s rodinou na dovolenou na 2 týdny, tak se chcou pak rozvést, že jo, po té dovolené, ty se spolu dennodenně a říkají si, s kým to vlastně žijou, jako. Přesně. Jasně. Ne, prostor je potřeba v každém vztahu určitě. Super, každopádně ty jsi už vlastně i vplul do té Albánie, to mi jdeš úplně na ruku, prostě jako paráda. Takže teďka mě zajímá super. Jinak teda chápu zkušenost, vlastně cestování, jedna věc, s tím máte bohaté zkušenosti. Druhá věc je to jako nějak předávat lidem skrze nějaký videa cestovní, že jo, na YouTube. Takže vidím, že jste zkoušeli, teďka máte nějaký nový přístup, já to sám znám z vlastní zkušenosti, člověk zkouší. A taky, jak jsi řekl, je to pravda, je to vlastně dost jako řehole, jo, ono. Lidi, když koukají na ty videa, si říkají, ten si to užívá, no ten je na dovolený, ten se tam koupe v moři, prostě, jasný, jo. Přesně. Ale často není vidět ta práce zatím, že jo, to jsou hodiny a hodiny ve střižně, stříhat, jo, a tak podobně. Každopádně, teď jsme v Albánii, já jsem vás tady včera potkal, jak vy jste tady na 2 týdny, ty jste tady zhruba v polovině pobytu, nebo už možná trošku už za půlkou, ve čtvrtek v podstatě odlítáme zpátky. Super. Dneska je vlastně neděle, takže ještě máme 4 dny, jsme si to pořádně užili. Každopádně dneska budeme mít i takovou trošku výšku, protože z Albánie, protože jsme stopli v podstatě Jamese z USA. No a on nás vzal v podstatě a my jsme si tak padli, že prostě jsme začali teďka ty poslední 3 dny jsme se začali cestovat spolu. Takže dneska vyrážíme v podstatě do Makedonie se podívat. No a docela zajímavý, no, jakože pak jsme potkali ještě další stopařku v podstatě, Loren. To můžete vidět potom na našich videích, až to bude jakoby venku ty videa, tak já tam všechno o tom povím, vyprávím. No ale jo, Albánie je zatím jakože superová, nádherná příroda, o můj bože, jakože to, když se dostanete na nějaký místa, prostě jenom vyjedete z ty hory, že jo, a pak vidíte to Vali, prostě to je to nádhera prostě ta příroda, no. Jako rozhodně doporučuju, pohostinnost těch Albánců je jakože úžasná. Já jsem nečekal, že budou až tak pohostinní, když přijde na to, jakože je to paráda, no, jakože jsou hodně milí, jako nemusíte se o nic tady bát, jakože prostě, že by vás někdo okrát, nebo si myslím, jakože oni si ty Albánci nechávají odemčený auta, prostě takhle, když jdou třeba na nákup nebo takhle, tak prostě jako, jo, je to skvělá země, rozhodně stojí za to navštívit. Super, takže vlastně teď jsme skoro vypálil všechny otázky, takže příroda super, Albánci super, interakce s Albánci, pohostinní, cítí se tady bezpečně. Jasně, no. To každopádně. Co třeba jídlo? Co jste tady vyzkoušeli? No, jídlo je tady skvělé, jakože. Jedli jsme tady třeba, já jsem poprvé jedl, jak řekneš vůbec, goat, kozel. Goat je koza, anebo kozel? No, kozel. Kozu v podstatě poprvé v životě a můj bože, jakože bylo to výborný.
Jakože oni ví, jak tady prostě připravit to jídlo, jakože co se týče jídla, tak za mě skvělý. Jo, vážně si to tady užívám. Jako ty místní pokrmy, takový ty tradiční pokrmy jsme taky zkoušeli a musím říct, že prostě suprový. Jako je to taky takový kulinářský zážitek tady, že jo. Jako jo, párkrát narazíte prostě na restaurace, kde prostě nevaří moc dobře, ale to se stane prostě málo kdy. Ale jináč, jakoby všeobecně řečeno, výborné jídlo. Zatím jakoby Albánie je skvělá. Takže jako je tady ještě nějaká ta, jako, že se tady třeba někdy vrátíte, jo, protože ono to je Albánie blízko, že jo, když člověk třeba je v Čechách, tak máte třeba pocit se jako třeba vracet, nebo už tady nepojedete, radši objedete další země, jak to třeba? No tak každopádně bychom preferovali jakoby se podívat do dalších zemí, kde jsme ještě nebyli, ale v budoucnu bych rozhodně přemýšlel nad tím se sem vrátit a navštívit ještě místa, protože za ty 2 týdny jsme nestihli úplně navštívit ty nejlepší místa, že jo, oni jsou tady ještě místa, kde to je prostě úplně nádherný a dechberoucí. Takže každopádně potom už v budoucnu rozhodně bychom se sem chtěli vrátit a projít ty místa, které jsme ještě nebyli, že jo, ukázat trošku víc ty Albánie, trošku ukázat ještě ty další krásy, kde moc hlavně turistů nechodí a takhle. Teďka jsme právě procházeli hlavně většinou ty turistické místa, turistické zóny. No ale jo, takže rozhodně bychom se chtěli vrátit, no. To určitě jo. To sami bych řekl třeba i o Nepálu. Taky jsme neprojeli místa, které jsme jakoby chtěli projít, ale byly třeba pro nás tehdy nedostupné, protože jsme taky přijeli prostě v dešťové sezóně, takže ono tam hodně pršelo a nebyly tam ani pořádně ty Himaláje vidět, že jo, takže oni říkali nám, že prostě, že to září, říjen, nejlepší listopad tam přijet, pak je to tam prostě krásný a takhle, no, takže jo. Luky, máš něco k Albánii? Máš něco, nějaký pocit nebo nějaké sdílení? Určitě tady je nejlepší jídlo než v Anglii, no. Jo, i ten chleba. Stručně řečeno. I ten chleba teda? No, chleba. Dobrý, no. A ta chleba je všude lepší než v Anglii, ne? Jakože český, albánský. No, jasný, no. Super. Ještě můžete prozradit třeba, máte nějaké další plány, už spřádáte třeba, co bude po Albánii? Nějaké další destinace, nebo zatím to necháváte uležet? Zatím asi ne. No tak zatím, jakoby já přijedu domů, že jo, vezmu si asi měsíc, abych zeditoval vůbec ty videa, pak začneme a chceme si udělat 3měsíční plán. 3 měsíce v podstatě budeme každý týden postavovat nějak ty videa, ale mezi tím každopádně bych rád třeba já i vyrazím sám, třeba chtěl bych jet do Tater, protože to je moje rodiště na Slovensko, tak bych chtěl třeba i představit ty Tatry v zimě, protože tam je to nádherný, jakoby v těch Tatrách. Takže každopádně si musíme připravit, aby jsme měli po těch 3 měsících další content a aby jsme prostě postovali dál a dál, že jo, aby jsme byli trošku konsistentní. Takže jo, takže můj další plán by bylo Slovensko, nevím teda, jestli se Luky přidá, jak to bude mít s dovolenou, že jo, protože my ještě pořád pracujeme, snažíme se tohle dělat jakoby v našem volném čase, v našem dovolenkovém čase. Já to mám teda trošku volnější, protože jakoby já si můžu v podstatě vzít volno, kdy chci. Prostě co si oddělám, to si vydělám, že jo. Takže Slovensko další. No a potom zase, nevím, únor, březen, nebo možná duben, tak zase vyrazíme, to už si pak budeme plánovat další místa, kam vyrazíme. No. Parádní. Super, tak my jsme úplně už na konci rozhovoru. A já vám chci popřát hodně štěstí, jednak na cestách a jednak druhák s videotvorbou. A myslím si, že máte zajímavé plány a jako věřím, že i diváci navnímali, že vám je hodně blízká příroda. Jo. Taktéž jako mě, tak i proto jsme se vlastně potkali tady na tomto místě a nejenom proto, ale dokonce jsme tady i nocovali. A kluci teda jako dost, řekl bych odvážně, bez karimatky, jo, teda v noci byly 2 stupně. No a určitě koukněte na jejich kanál Vagabundos na YouTube. Vidíte, že budou produkovat spoustu jako videí z cest, takže je sledujte.
A díky moc a ať se daří, chlapi. Taky díky nápodobně, ať se ti taky daří a... Jenom k tomu názvu Vagabundos. To jméno jsme si vybrali jakoby na počest vagabundů na cestách. Parádní. Takže jim to pošleme, aby to koukli. Super. Jasný. Díky moc, mějte se, čágo, Čau. zdar. Zdarec.